Strana 35, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte rovnostranný trojuhelník UVX. Délka strany UV rovná se 6 cm. Tak se podíváme na náčrtek. Narýsujte rovnostranný. Co to znamená rovnostranný? Rovnostranný. Strany rovné. Všechny tři strany stejně dlouhé. Tak se pokusíme. Náčrtek od ruky. No, už se mě to tam zvlnilo. Tak, trošku. Měly by být všechny strany stejně dlouhé. Vrcholy U, V, X. Je to jen náčrtek. Délka strany UV 6 cm a když je to rovnostranný, tak i tato strana měří 6 cm a tato strana měří také 6 cm. Jak budeme postupovat při konstrukci? Tak začneme. Délka strany UV 6 cm, tady bude to bude všechno teď o 6 cm. A jdeme hledat ten vrchol x, čili potřebujeme dvě kružnice: kružnici K se středem U a poloměrem 6 cm, a ještě potřebujeme kružnici, takže tohle byla K, její oblouk, L, ale tentokrát z vrcholu V, ale poloměr zase 6 cm dostaneme proseknutím těchto dvou kružnic. Bod x, no a teď to propojíme. U x jedna strana, v x druhá strana, no a je hotový trojuhelník u v x. Jdeme na konstrukci, posuneme si papír a bereme si pravítko. Rýsujeme, rýsujeme nejdříve tu stranu UV, takže U, 6 cm dlouhá strana, výborně, a V. No a nyní si vezmu kružítko, no a já tady vlastně mám 6 cm už odměřeno, tak si to takhle mohu zrovna naměřit a těmi 6 cm jeden oblouk, což je, což je, což je kružnice K, její oblouk. A teďka ještě druhý oblouk, který prosekne. No, tak tady jsem to málem takhle. No, takže popíšeme. Takže K, No, tady tak to napíšeme, kam. Ať to vypadá trošku lépe L. Takže to je tenhle ten oblouček. Tak vrátíme se k pravítku. Jo, ještě jsem nepopsal, že je to vrchol X. No, mohl jsem to začít rýsovat trošku dolect, abych měl víc místa. No nevadí. Vy si potom ve svém sešitě dáte daleko víc, daleko víc pozor, aby se vám to tam nekřížilo. Tak teďka to narovnáme, tak, abychom. Tak abychom protli ty body. Tak, výborně. Tady jsem si čmárnul, tak si to vygumuju. A teďka ještě. Tady, no vidíte, tamhle jsem nedotáh u toho vrcholu, takže teďka to tady musím nějakým způsobem napravit takhle. Tak. Tak x v. No a máme trojuhelník za pis na konci. Takže, co jsme narýsovali? Jaký trojuhelník? Rovnostranný, že jo? Rovno s a dvě n. Rovnostranný trojuhelník u... Tady není čárka, takže smazat. Takže opravíme, budeme pokračovat u V X. No a my jsme znali délku strany UV, ale je to rovnostranný, takže ta délka byla shodná i s další stranou i s délkou další strany, a to bylo 6 cm. Tak, rovnostraný trojuhelník. Tak já si myslím, že je hotový, že se mě dařilo, ale mohlo se mi dařit ještě víc. No a já si myslím, že vy to zvládnete lépe.